Takže já se teda já uvedu kapelu dnešní, která vám zahraje. Já tady dlouho nebudu zdržovat. Takže Petr Bultas Band, Ústí nad Labem. Prý byste se nezlobili, že máme zkoušku, jako my máme vždycky zkoušku. Takže my začneme, pak uděláme takový. Máme tady někde pana prezidenta? Vidím ho někde? No, to je další Havel, tyjo, to mám nejradši tohle. Takže my vám zahrajeme jednu písničku a tím skončíme, jo. Až jste si nemyslel, že tady budeme rád dlouho. Tak třeba tak toto chodí bychom mohli zahrát. No to známe, ne? Kam jdeš? Já jdu pryč, jako začnete hrát, já jdu pryč. Opírá lehce hlopatu svou, dává si pak.
měli zájem, tak cerečko je k dostání tady, tady u piva. Jako ne, že dostanete k pivu, abyste si nemysleli, jako, že tam přijdete, koupíte si pivo za 20 korun, dostanete cerečko, jo. Chutná to, jak myslíte. Zas tak velký optimisti nebuďte. Je to bych až po, až po. Chtěl jsem se napít, ale prej až po. Takže, takže další kousek, který by se vám mohli zahrát třeba, který je taky na CDčku. Co bylo včera, není dnes? Včera to bylo pěkně. Kdo jste tu nebyli, o to jste o něco přišli. Já jsem tady nebyl! Beep!
A my jasný samozřejmě, že tady každý má hodnou ženu. Ani bratra, protože on chce Stánkovou Mára Medvědy. On se zlídl v Honzovi. Jemu se líbí taky ty 14. Tohle už jsem tady nekecal ani nepamatuju, ty vole. Tak něco, co si dáme z country? Něco z country? Tak třeba to něco o tom Polákovi, nebo jak to tam je? Jak to je s tím Strangerem, nebo jak to tam je? Tak už jsem těho tam fouk... Ježišma! Pardon. Já se omlouvám všem dětem. Já už jsem už dlouho nikam nefouk. A dlouho nefouk. Dáme si teda napřání diváku Strangera. Napřání diváku. Bacha, jako to už hrajeme, jo, tohle. Thank you.
kecám, co? Já vím, no, a to máte podlíč. Já do toho kecám rád.